Takže čau, vítám vás všechny u tady toho videjka a ještě než tohle videjko začne, tak chci upozornit, ať mi prosím konečně dáte ten odběr. Pokud kámo nemáš odběr na mém kanále, tak dej odběr, protože nám chybí už jenom velmi málo do 5000 odběratelů. A víte, jak se to říká, kdo má 5000 odběratelů, tak je největší frajer a má ho rád Shrek. Jo, takže jo, dej mi odběr. Vůbec jsem si to nevymyslel, ale dej mi odběr, plus kámo. A pokud dáme na tady tom videu 10 000 zhlédnutí a alespoň 500 lajků, tak pozvu toho fejka nebo toho týpka, který je tady v tom videjku, ten gamerovec, tamhle ho můžeme vidět za mnou, tak ho pozvu na Discord nebo na TeamSpeak. Nebudu dál zdržovat, dej like, dej odběr kámo a jdeme na videjko. Ok, borci, určitě si pamatujete minulý videjko, pokud si ho nepamatujete, tak vám ho dám buď do karty, anebo vám ho dám do popisku. V minulém videjku jsem navštívil server, což je vlastně ten server, na kterým jsem teď, a ahoj mi píše gamerovec. Napíšeme mu ahoj, jak se máš? Útočí na nás rovnou i Vička tady, tak já ji rovnou schodím takhle dolů, snad nás nechá bejt, já tady nemám žádný jídlo, nemám absolutně nic. Je tady úplně rozgrifovaný server, nebo nevím, jestli to on stavěl, to si nemyslím, že to stavěl ten týpek. Každopádně, abych vás uvedl hoši do ježiš, dobře a ti. No, mě zabavá Vička, super, aspoň budu mít full health. Já jsem se ani nespawnul na tom jeho spawnu, what, hoši, ježiši maria. Každopádně, abych vás uvedl do toho, o co vlastně půjde. V jednom z minulých videek jsem navštívil server, který mi poslal jeden týpek, který se jmenoval Sir J, ne Y, ale J, Sir Jakry, nebo Jakary, nějak takhle, a poslal mi IP do komentů a jo, já jsem na ten server prostě přišel a o tom bylo minulý videjko. No a já mám takový podezření, že ten samej týpek, co byl ten Jakary, je tady ten, nebo je to nějaký jeho kámoš. Protože jsem se připojil třeba po týdnu na ten samej server pod s tou samou IPinou a byl tady tentokrát gamerovec a ne Sir Jakary. No a jak jste viděli, spawnul jsem se někde tamhlens, no a jo, jdeme se asi podívat na ten jeho spawn, jak to tady vypadá, já se ho rovnou zeptám, proč je to tady proč je to tady, jak se ho zeptám, hoši, aby to pochopil, protože asi moc jako úplně dobře psát neumí, dobře a ti, já mu odpovím, super, proč je to rozgrifovaný ten server, tak aby to pochopil, se ho rovnou zeptáme, skoč plus, ok, tak já skoč. Hoši, proč byste něco takového si dali na spawn? Řekněte mi někdo, proč byste si dali někdo takovouhle pavučinu a potom lávu na spawn? To snad není možný. My to tu znicili. Hoši, vidíte, to je přesně ten důvod, zatímco panem, tak vám to můžu povědět. To je přesně ten důvod, proč jsem vám nechtěl dávat IPinu k tomu týpkovi minulýmu. Sice se vydává za někoho a snažil se mě oskemovat, což je hodně špatný, ale ono ho to dostihne samo. Všechno ho dostihne samo a já si myslím, že to je právě tady ten server, je i toho týpka z toho minule. Nebo přinejmenším jsou to nějaký kámoši, jak už jsem říkal. Ha, my už jsme dopadali, nebo ještě padáme, už jsme dopadali, super, tady uhoříme, bomba, super, super, respawn, hop. Vrátíme se zpátky, já se chci podívat, co to ještě má. Česky pořád má takhle, Zoši, proč má takhle zase špatně ty česky, to je úplně příšerný, teď to nejde otevřít. A počkej, tady jde čestka otevřít, wow, a tady má diamondy, jde tu zničit? Nejde, nejde, tak on jim asi musel dát OP nebo něco takového. A tady hala, dyrovkne do pr idoj plus nenicte strom a blistko spawnu. OK, tomu hornímu, těm prvním dvou řádkům absolutně nerozumím, borci, jestli tomu někdo rozumí, tak mi napište do komentů, ale já absolutně, nevím, co mi tím chce říct. To druhý asi chápu, že plz neničte stromy a blízko spawnu, to má být asi, ať neničíme stromy blízko spawnu. Proč tady má ty dveře, hoší? What the fuck? Proč tady má ty dveře? Tomu podle mě asi rozbili ty týpci, tak OK, a to je nějaká cesta, to vypadá. Ale hoši, tak teďkon mám důkaz, nebo mám důkaz, myslím si ještě víc, že ten týpek z minule, ten fake Jakary, je tady ten týpek, tady ten gamerovec. OK, všichni už asi víme, že tady ten gamerovec je fake a já si myslím, že ten fake gamerovec je ten Jakary, protože ten taky používal tady ty spanže, měl je daný na spawnu a něco tam z toho snad měl. Je vidět, že ten spawn předělal, nebo spíš mu to zničili teda, což je celkem špatný, víš, kdo je druhý majitel. Kdo by asi mohl být druhý majitel, borcí? Kdo by mohl být druhým majitelem, když minule tady byl pod jménem Jakaryho? Já mu schválně napíšu Jakary, otazní, tak schválně, co nám na to odpoví. Já jsem tady podělal, jsem viděl nějaký cedulky. Majitele tady vlevo a... OK, spíš myslel asi vpravo, asi neumí úplně strany. Gamerovec a Sri Jakryr. Ježíš, proč si aspoň nedá tu práci, aby to napsal dobře, hoši? Když už se za někoho vydává, proč si nedá tu práci, aby to bylo důvěryhodný? Teď to pak vlastně ztrácí úplně pointu. Kdo bude psat, že mé fake dostane ban na fruit, protože jsme je nedali na fackop, že natáčím tady? Ježíš, jak to, že to víš? Byl tady minule. Ježišmarja, hoši, on ještě ze mě dělá okurku, on se snaží fakt hrát, že prostě to minule nebyl on, hoši, já si myslím, že to byl on. Já se ho zeptám, nebyl
si to náhodou ty? Tak uvidíme, co nám na to odpoví. Hoši, ten píše jak tak strašně špatně, to je fakt příšerný. Každopádně, v minulém videu jsem říkal, ať se za nikoho nevydáváte, a znova vám to zopakuju, borci, nevyplatí se to, je to k ničemu, buďte sami sebou, užívejte si svůj život, na co si užívat někoho cizí život, když máte svůj, a tady po mně jde zombík, a tady po mně jde slimok, jak já se odpinknu, a prostě nedělejte to, hoši. Nevyplatí se to, na tady toho týpka to dolehlo, někdo mu rozgrifoval jeho server, i když ten server celkem stál taky za prd, co si budeme povídat, tady po mně jde slime, no tento má fakt úžasně vymyšlený, hoši, normálně se mu tady spawnou mobe, to je nejhorší server na planetě, tady to nejhorší server, borcí. Tak okej, okay, já jsem ho dokonce zabil toho slima a tady jsou ještě malý slimové, super, boží. Co mi to napsal? Ne, já jsem gamer, ne Iakry, ježiš, a tady mě zase zabijou slimové, no to je super. To je fakt úžasný, hoši, tohle je tak špatný server, já ani nevím, proč to vlastně natáčím, to je nejhorší server na planetě, tady to, borcí. Okej, okay, jak já mu napíšu? Podle mě si fake. Tak já mu napíšu, že je podle mě fake, uvidíme, co mi na to odpoví. Já mu napíšu, přijď na to jsou na TeamSpeak, snad pochopí, že je to TeamSpeak, doufejme, že to pochopí, hoši, že se mě nezeptá, co to je, protože já vím, že většinou ty týpci znají jenom Discord, ty mladší, takže tak, já jsem vyrůstal třeba na ICQ, borci, já jsem vyrůstal na ICQ, to je taková zajímavá poznámka, onus fan. Každopádně já tady skočím, asi nejsem fakt, co je to TSO. Super, hoši, takže on to neví, TeamSpeak, něco jako Discord. Discord, boom, tak okej, okay. Už pomalu píšu jak vonoši, já se od něj normálně nakažu. Okej, okay, já se tady zabiju, abych měl full healthy, okej, okay, jo, mám plný život. Ježíš, já jsem se fakt zase spawnul tady, on to nemá vůbec domyšlený, a tady, proč to, what, co to dělá ty dveře, proč je tady žebřík, borcí, to je tak příšerný spawn, hoši. Tohle to je nejhorší spawn na planetě, tohle je fakt špatný, ne, proč tady má seno a postele a koně, ježiši maria, hoši, tohle je hrozný, to je strašně příšerný server, okej, okay, no a ještě k tomu ani neumí ten týpek psát, prostě se za nikoho nevydávejte, hoši, je to špatný, nedělejte to, nevyplatí se to a karma vás dostihne. Jo, a dejte mi odběr, plus, pokud si furt nedal odběr, tak mi dej odběr, budeš skvělý, kámo. Dej mi odběr a budeš patřit do Nus Family, kámo. Dej odběr, šup, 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 5, 4, 3, 2, 1, kámo, jestli si už dal odběr, tak si největší frajer, a jestli ne, tak ho dej, šup. Okej, okay, on mi napsal, a proč chceš na Discord, teď mu to docela trvalo, mi přišlo, nebo jsem to možná přehlíd tu zprávu, abych zjistil, že nejsi fake. Okej. Okay. To je celkem rozumný, ne, hoši? Já myslím, že jsem ho celkem pěkně vyargumentoval a teďkom podle mě mi nebude moc mít co říct. Podle mě mi řekne třeba, že nemůže, že je nemocnej nebo tak něco, ale uvidíme, hoši. Necháme se překvapit, třeba bude mít nějakou lepší výmluvu, nebo že mu nejde mikrofon. Přece jenom u gamera je normální, že má jenom jeden mikrofon a že by mu zrovna ten nešel, hoši. Tak mi pošli 200 korun a pošli a ukazu se, ježiši, to je tak špatný, hoši. Ne, proč neumíš aspoň psát, kámo, to je fakt hrozný, hoši, tohle si zaslouží like, dejte like, protože já to fakt nezvládám. Ok, hoši, jestli chcete, abych ho pozval na Discord, abych mu fakt dal ty 200 a on se mnou šel teda na Discord, budu si tam muset stáhnout Discord, protože to vůbec nemám, ale jo, když tady na tom videjku dáte 10 000 zhlédnutí a 500 lajků, tak já si stáhnu Discord, naučím se to používat a pozvu si tady toho fake gamera na Discord a promluvím si s ním, proč se vydává vlastně za gamera a minule proč se vydával za Jakaryho a není prostě sám sebou, protože tohle je fakt špatný. A ještě k tomu se mě minule snažil oskemovat. Doufejme, že tohle nebude skem, když mu fakt dám ty 200, tak mě neoskemuje. Ok, ale co mu na to mám napsat? A ukážu se ti. Jako fotku? Proč bys to dělal, když jsi neodhalený? A dáme takhle do uvozovek gamera. Tak, jsem zvědavý, co mi na tohle odpoví, borci, protože mi přijde, že ten fakt mele z posledního tenhle týpek a moc neví, co mi na to říct. Ok, já se jdu zase zabít do lávy, protože tady ten server je tak strašně špatný, že já tady nemám prostě jak přežívat, tady nemám jídlo, nemám tady nic. Ježíš, co mi to napsal, hoši. Jakry mi taky poslal fotku ta penze. What? Cože? Já mu vůbec nerozumím, hoši. Můžeš to napsat ještě jednou, prosím? Tak, okej, okay, uvidíme, co mi jako řekne, protože já tady to tak nějak jsem nepochopil vůbec, co tím ten týpek myslí. Já, podle mě tomu týpkovi je třeba 5 let, hoši, protože tohle to, wow, já to nechápu. Já to fakt, Jakry mi taky poslal fotku ta okej, okay, on napsal úplně tu samou zprávu, já myslím, že to napíše prostě nějak srozumitelnějš a on to prostě napsal úplně znova, úplně to samý. Wow. Okej, hoši, já mu napíšu, dobře, to je hezké. Tak, ježiš, tady po mně jde creeper, okej, okay, zdrhám, já jdu zpátky na ten jeho krásný spawn, tak jdeme zpátky tady na spawn, čup, tady se schovám, není tady, tak já tady dám do čestky slimeboly a tady nějaký ty rostlinky, okej, okay, já mu na to napíšu, okej, okay, borci, já vůbec nevím, jako co mu napsat prostě, já mu napíšu, přijdeš na Discord, když ti pošlu těch
200 kčo. Tak, ok, jsem zvědavý, co mi na tohle odpoví týpek. Jestli napíše, že jo, hoši, když dáte 10 000 zhlédnutí tady na tom videjku a 500 lajků, tak si ho pozvu na Discord a uvidíme, co to bude za týpka, protože přece jenom nemůže se vydávat za toho gamera věčně. Maximálně by mohl mít nějak sestříhaný jeho hlášky, ale to bychom poznali za 300. Ok, hoši, to jsem ochotnej zaplatit. Za video jsem to ochotnej zaplatit, hoši, aby jsme si užili nějaký content. Takže jestli chcete takový videjko, tak dávejte 500 lajků, 10 000 zhlédnutí, sdílejte tohle videjko, odebírejte můj kanál, budu moc rád, jdeme hype 5 000 odběratelů. No a jo, my se uvidíme u dalšího videjka, díky moc za zhlédnutí, jste nejlepší, dávejte ty odběry, zhlédnutí, lajky, sdílejte videjko, mějte se krásně, komentujte a čau čau!